Občas se stane, že vyjde nějaká ta úžasná hra a ze začátku, i přesto, že kritici řeknou, že se jedná o skvělou hru, se neprodává. Sem tam se totiž začne prodávat až roky potom a někdy se neprodává dobře nikdy. Dnes se proto podíváme na top 5 herních klenotů, které se neprodávaly. Páté místo. Psychonauts. Psychonauts je úžasná hra, která si postupně dokázala vybudovat pořádnou komunitu lidí, kteří se do ní zamilovali, ale ze začátku se jednalo o pořádný problém. Důvody se najednou hledaly úplně všude. Špatné načasování, malý důraz na marketing, anebo jenom to, že lidé prostě přestali hrát 3D skákačky. Postupně se ale našli lidé, kteří si uvědomili, jakou úžasnou hru vlastně vynechali, a tak se do toho vývojáři znovu pustili a dnes si můžeme zahrát Psychonauty na více platformách. You and I are gonna be tight. Wherever you go, I go. Like two peas in a hey! Čtvrté místo, Earthbound. Earthbound to neměl nikdy lehké. Vydán nejprve pod názvem Mother v Japonsku a potom nic. Ačkoliv už první díl se měl jmenovat Earthbound, tak k tomu nakonec nedošlo a až druhý díl se objevil v Americe pod názvem Earthbound. A jeho úspěch v tu dobu byl neexistující. Nikdo nevěděl, o co se jedná a především způsob propagace byl trochu zvláštní, se sloganem Tahle hra smrdí. Kvůli velmi špatným prodejům se hra ani do Evropy nedostala a třetí díl zůstal znovu jenom v Japonsku, kde měla série Mother alespoň dostatečný úspěch. Třetí místo, Beyond Good and Evil. Před vydáním kritici řekli, že se jedná o úžasnou hru a tak se čekali i dobré prodeje, jenomže prodeje byly malé, velmi malé a ztráta byla obří. Ubisoft se vyjádřil k tomu, že jejich hra vydělala tak málo a jejich teorie byla, že byli utlačeni slavnějšími sériemi, jako je Splinter Cell a Prince of Persia, hry, které vyšly v podobnou dobu. Ať už tak nebo tak, z plánované trilogie se tak stala jenom jedna hra a na oznámení druhého dílu jsme si museli pořádně počkat. Druhé místo, Shenmue. Shenmue byla převratná hra, která byla oproti ostatním neuvěřitelně napřed v téměř všech ohledech. A dnes stovky tisíc lidí tvrdí, že se jedná o jednu z nejlepších her vůbec. Bohužel nejdříve byly prodeje téměř neexistující. I když se nakonec prodalo 1,2 milionu kopií, stejně to nestačilo na to, aby se vyplatilo udělat další díl. Po dlouhém uvažování nakonec druhý díl vyšel a byl na tom ještě hůř. A nepomohlo ani to, že Dreamcast již v podstatě končil. Třetí díl, který byl plánovaný, byl tak nakonec zrušen. They're bound to know more. Sailors? I'll look for some. Thank you very much. Good luck. První místo, Okami. Okami je nádherná hra, o tom není pochyb. Problémem ale bylo, že se jednalo o hrozně neprodávanou hru. Dokonce tak moc, že se jednalo o nejméně prodávanou hru, která získala ocenění hra roku. A to už je vážně hodně smutné. Od roku 2006 do roku 2009 prodala jenom 600 tisíc kopií a pak už vyloženě nikoho nenapadlo to řešit dál. Bylo to smutné, protože Okami byla vážně krásná a inovativní hra. My doufáme, že vám toto video přišlo zajímavé, protože pokud ano, budeme rádi, když dáte like, napíšete komentář, budete sdílet a odebírat pro další top 5.